Stáme, brej. A teď si říkal, tak nějak mám hlad, půjdu se večer trošku najíst. Tak je vidět, že ty už jsi v laufu, ty už máš dneska vytrénováno po pivu, no a 2 návštěvy. V 38 státech dokonce, má rád cestování, je svobodný, má rád český holky, ale musí být hezký. Jmenuje se Randy Santel. No a protože i Randy tady má svou kameru, tak to musíme vlastně posledníčko doma. Jo, jako pokračuje to potom dál ta soutěž doma. Jak to říkám já, pálí to vždycky dvakrát. Jednou v sídle a jednou potom, když už nějak jste na to sami. Takhle nějak asi. OK, tak já ještě přivítám jednoho muže a to je Míra Vlček, to je majitel pizza doma. Kvůli tomu přijel Randy, ale sledujte, jo? Musíme dle pravidel anglicky. Tak mi pojďte pomoct. 5, 4, 3, 2, 1, go! Tak už to jede, to je neskutečný, jak se do toho rovnou pouští. Já jsem sledoval Randyho, jak rovnou prostě vdechnul tu první část pici, tady už je první zapíjení. Jinak sleduju i vedle Damos se toho kopil stejně tak, Randy je pravda o něco rychlejší, ale tady vidím vedle, že i ten je v lehkém závěsu hnedka za nimi. Martin na kraji už dokonce načíná druhou část, druhý kousek, teď ale i Randy. Akorát, že... Hele, tak Randy teď bere už třetí kousek, to znamená, až dojí tuhletu část pici, tak je přesně v půlce, ten čas je neuvěřitelný. Já jenom poprosím arbitra, jaký máme teď aktuální čas. Čas je 1 minuta a 20 vteřin. A Randy se pomalinku... Člověče, já to vidím, Martine. To by už to leze očima trošičku, co? Jenom ať víme, už se z vás někdo trápí, ruku nahoru, pokud tomu tak je. Myslím si, že... Jo, neblbni, fakt, aha. Tak já jsem chtěl říct, myslím si, že ne, ale tak už jo. Já bych ale chtěl podotknout, že když vidím ty profiky a vidím ty, jak bych to řekl, ty naše kluky více, tak si myslím, že třeba Roman Kováč, jak si ho zmiňoval. Takže krom jinýho ta pizza ještě navíc pálí. Aby to nebylo jen tak, hele, a Randy zase, jak hází tou hlavou, rozumíš, prostě, to je stylovka, hele. Ten Thor je úplně, to je neskutečný. Tak jak je na tom Roman? Roman je člověče, ale na tom hodně dobře. Teď, jestli se nepletu, tak dokonce si vzal 2 trojúhelníky, nebo respektive 2 osminky na jednou. Kam mu tam zbývá? Sice pár kůrek, ale je docela rychlej. Vedle Radim Dvořáček, tam jsme v půlce, téměř v půlce. Ty kroutíš hlavou, jakože už nemůžeš teda, jo? Jo, takhle, už se trápí, jo? Tak to potom ještě má šanci dohnat, takže to je ještě v pohodě. Tak Randy už má tak trošku před sebou... Hele, to tam protančil, zapadlo to pokusníš a se pokračuje dál. Tak dám. Vzhledem k tomu, že to je souboj jako blázen, tak jsme se tady domluvili, že nepůjde pouze o první místo, ale že půjde i o druhé a třetí místo. Takže to bude souboj pro první trojici. Zatím bych řekl, že vás nejvíc hecuje Randy Santel, který je na místě prvním, pak si troufám říct, že druhý. Kamil už má tadyhle jenom kůrky, ten už to tam jenom dosouká. Roman nakonec, člověče, tady Roman Kováč. Randy souká zhruba poslední 2 kůrky, pojďme to vyhecovat. Kamil Hamerský je v těsným zástupu, má tam možná 3, maximálně 4 kůrky. Kamile, pojď do velkého finiše, protože seš hodně těsně za Randym. Damos, tomu zbyde taky jenom kůrky, zbytek už si dojet, má tam zhruba nějakých 6, možná 7 kůrek. No a dokonce úplně vlevo, Venca Kolář, na tom není vůbec špatně, teďka chytil pravděpodobně druhou mízu a souká to tam velmi statečně. Tak to vůbec nevypadá špatně. Randy možná poslední zapětí, hele, zase zatře se, rozumíš, pošle to tam. A dojídá poslední část svojí pici, opravdu už jenom drobky, už za chvilinku budeme zastavovat čas. Poslední kousky Randyho pici. Randy Santel právě teď míří na poslední hršť pici od Pizza Doma, pici Gladiator Hot. A jakmile se napije a ploukne, tak budeme zastavovat čas, což bude za několik málo vteřin. Pojďme hecnout, je to tady! Dámy a pánové, čas naprosto neskutečný show. Ven od Pizza Doma, Pizza Gladiator Hot. Great and 4 seconds, great!
Great. Congratulations, prej, já jsem ti to říkal. V vozovkách zápasem byl nervózní, ale přijel dneska poprvé do České republiky jednak si užít soutěž, jednak je vyhrát peníze. A je to tady teď. Randy Sandler přebírá částku 1 000 amerických dolarů a ten americký úsměv myslím, že mluví úplně za všechno. Tak ještě jednou velký potlesk pro všechny borce, protože byli stateční. Jak už jsem tady řekl, sníst to není vůbec žádná sranda, ale byli jste výborní.